když je to sázka, tak to není úplně normální, ano? Myslíte, že když to je sázka, tak to není úplně normální? No, no. A tady přece nemůžete chodit po ulici. Půjdou tady mladiství, jo? No, je mi dobré, když mě necháte, já zajdu domů. No. Příště se tady ty sázky nechte, jo? Nikdo na to není zvědavej.